Tak, dobrý večer přeju. Já jsem Nikola Ivanovka, už to jde, tak. Tohle je mapa leteckých koridorů, který jsem se začal zajímat v poslední době. A vlastně na té mapě těch koridorů je několik, mluvím na hlas možná, nebo... Mikrofon, jo. Já bych to zvládl takhle, ale tak ať to neprodlužu. Udělal jsem takovou instalaci v krajině, která právě byla inspirovaná bodama na leteckých mapách, konkrétním bodem Artup na Liberecku. Stvárnil jsem to pomocí zrcadel. Ono to jede strašně rychle a já k tomu nesmím říct asi zdaleka všechno, co bych chtěl. No, nicméně tady to to jsou, mě se jednou rozbil display na počítači a vlastně jsem si říkal, že to je dost brutální abstrakce, tak jsem jich sezbíral víc těch monitorů a začal jsem je rozbíjet. No a tohle to jsou výsledky tady toho experimentu. No. Rozmocal jsem displej, no. Jako, co říct k tomu víc. Taková jako vizuální věc, tak jako, co k tomu říkat, jo. Jo, tohle to je takový objekt, kniha. Vlastně já jsem si dal tady u toho za cíl, aby vznikl obal knihy dřív než její obsah. A aby obsah té knihy popisoval vznik toho obalu. A nevím, jestli je to srozumitelný úplně, ale no zkrátka, udělal jsem síť bodů na obalu té knihy, kde jsem z druhé strany zapíchával hřebíky. A vlastně ten počet hřebíků je shodný s počtem těch stránek, kde je to hrozně napínavý, jako sledovat, jak přibývá jako hřebík za hřebíkem. Jo, tohle to je ze série, asi, kterou jsem dělal nejdíl, jmenuje se to Anonymní zóny. A vlastně je to takový černobílý dokument o globalizaci nebo o, řekněme, o urbanismu periferních, prostě periferního prostředí. Vznikalo to na periferii různých měst v Evropě, v Praze, v Berlíně, v Paříži, ve Vídni, tuším. A mám hodně zajímavých zážitků z noci s policií. Vlastně z celé Evropy, policie. Dokonce v Německu mě hodil policajt v civilu asi kilometr. Bylo to hodně zajímavé. Spousta nových zkušeností. Tohle to je street artový projekt, který jsem dělal, kde jsem se nějak snažil navázat komunikaci s tím divákem, nebo dělal jsem to z takových věd, který mají nějak narušit to každodenní vnímání. A no. Různě jako osobní otázky typu, kolik vyděláváš peněz a podobně tam byly, nebo tohle to je série triček, kterou jsem udělal.
Já mám rád hrozně amerického umělce Josepha Kofuta a tohle je jim hodně inspirovaný. Já jsem si říkal, že lidi nosí jako takový blbosti na tričkách, tak proč by tam nemohli nosit tričko? Jo, tohle je ze spolupráce s kapelou WWW na jejich obalu desky Tanec Seker. No, chudá modelka. Potrpěl si to. Jo, tohle je akt z nedávné doby. Jedna moje kamarádka, ona je strašně krásná, teda jako bohužel na té fotce to není vidět. Ale no, měla by tady dneska večer, takže jako není, ale no, to je už je taková komediální tvorba, spíš vlastně bylo to určitý pro dětského diváka tady tohle. Já jsem byl nějak děkubecký a říkal jsem si, že ty obrázkový encyklopedie pro děti jsou jako strašně moc krásný a že vůbec nejsou reální ty obrázky tam. Jsem si řekl, jo, tohle to je ten samý případ, jako to jsem si říkal, že vlastně pozadí ploch, které jsou přednastavené na Macích nebo na Windowsech, jsou taky moc krásný, asi jako příliš realistický. Tak jsem se rozhodl udělat vlastně jako takovou svoji sérii víc realistických desktopů. Jo, no a to je můj klauzurní soubor, lehce kontroverzní, dá se tak říct. Vlastně fotil jsem z jedné fotky fotbalového davu na stadionu, jsem, no,